Krásný den. Já jsem Alenka Juříčková a dneska bych se s váma chtěla pobavit o jedné myšlence, kterou jsem slyšela od úspěšného řečníka. Řekl, jste tam, kde jste, protože jste se tam rozhodli být. A já, když jsem o tom přemýšlela, tak mi to prostě moc nedávalo smysl, protože spoustu lidí je dneska nešťastných, kde je. Protože třeba nemají práci, která by je bavila a říkají, že prostě musí chodit do té práce, i když je nebaví. A tak jsem nad tím začala přemýšlet a hledala jsem tu pravdu. No a došla jsem k jednomu názoru, že vlastně my máme své vědomí a podvědomí. A vědomí, to je ta vědomá část, kde vlastně shromažďujeme všechny myšlenky a informace. A samozřejmě na základě toho se nám to potom dostává do podvědomí a to samozřejmě potom vykoná tou určitou akci. A když jsem na tom přemýšlela, tak vlastně je to jenom o tom, co si do té hlavy pouštíme. Protože jsem vlastně si sama dala na sebe trošičku takovou disciplínu a dala jsem si pozor, co vlastně já v té hlavě mám, jaké myšlenky. A můžu přiznat, že kolikrát jsem se přistihla, že ty myšlenky nebyly úplně ideální a byly možná někdy i destruktivní a odsuzující třeba na moji osobu, že jsem si řekla, že jsem mohla udělat třeba víc práce, než jsem udělala. Takže vlastně jsem zjistila, že ty myšlenky jsou někdy odsuzující. A to se nám samozřejmě dostává do podvědomí a na základě toho jednáme. A další možnost je to, že jaké zdroje na nás působí, co se díváme, na co posloucháme. A to nás opravdu ovlivňuje, takže musela jsem dát zapravdu tomu řečníkovi, že vlastně řekl jste tam, kde jste, protože jste se rozhodli tam být. Na základě toho, co posloucháme, jaký zdroj si pouštíme do uší a s kým se stýkáme. To nás prostě ovlivňuje a na to máme plnou zodpovědnost, že to můžeme změnit. A takže já bych se to třeba jenom zhrnula, že vlastně i v moudré knize se říká, jak zaseješ, tak sklidíš. Nebo takhle to další přirovnání, jak si usteleš, tak si lehneš. Jak nahoře, tak dole. To má všechno velké spojení a my si to můžeme ovlivnit. To je v naší moci, aby jsme si dávali prostě na tady ty situace pozor. A to můžeme opravdu ovlivnit my sami. Takže, aby jsem to zhrnula, takže záleží za prvé, co si pouštíme do uší, nebo s kým se stýkáme, co posloucháme a taky co čteme. Já si myslím, že dneska je důležité si dát pozor na to, na ty informace v těch knihách, protože ne každé knihy jsou pro nás prospěšné. Když se budeme dívat na nějaké prostě zprávy, které jsou destruktivní, tak byť to není o nás, tak nás to ovlivní. A potom se cítíme špatně, protože to naše podvědomí pořád sbírá nějaké informace. A to se nám potom taky projeví v našem životě. Takže dejme si pozor na to, co si dáváme do těch uší a s kým se stýkáme. A to je vlastně ta myšlenka, která nám byla prezentována. Takže já chci vás mám sdělit, abyste si dali pozor na to, co vysíláte, co se vám honí hlavou, jaké myšlenky, abyste si někdy dali takovou disciplínu a zjistili prostě, jestli ty myšlenky jsou opravdu pro vás přínosné, konstruktivní nebo prostě negativní. A když se na to zaměříte, tak prostě potom myšlenky můžete změnit. Můžete změnit lidi, s kterými se stýkáte, můžete změnit prostě skupinu, ve které se nacházíte. Najděte někoho, kdo vás inspiruje, kdo vás motivuje a nebuďte s lidmi, kteří vás třeba srážejí nebo kteří vás prostě nepozbuzují. To má na nás všechno vliv. Takže já vás chci pozbudit, abyste si našli takovou skupinu. Pokud nemáte, tak můžete nás kontaktovat nebo můžete dát tady tomu videu like, pokud se vám líbí. A určitě začněte pracovat na svých myšlenkách.
a jak se říká, co zasejeme, to sklidíme. A všichni chceme sklízet úspěch, prosperitu a dobrý životní styl a hlavně klid a pokoj a radost. Takže mějte se krásně a zase někdy příště a držím vám palce. Ahoj!